No ne, a nikdy jste neměl jinou jako chemii opravdu rozumět? Tak možná, že nějaký zkušenosti jako na poli chemie ve výsledku máme. Jako, že všechno, no, ale prosím tě. No dobře, tak ono to není chemický pořad, že jo? Není. No a tak kde teda je ta vaše silná parketa, až na to dojde, aby člověk věděl, že si řekne, tady jsou kluci silní. Nepředpokládám, že oba v tom sami. Tak jak Jirka říkal, je to ten infotainment, to znamená, to že, nevím, to je, že to je jako zábava a informace, jo? A ty informace jsou tam obsažené v reportážích, se kterými my bohudík nemáme nic moc společného a jsme tam na tu zábavu. Čili vy vlastně mezi těma reportážema máte takový prostor, který můžete využít ke krátkému poučení. Tak. No, jako spojit to, aby to nebylo jenom na těch reportážích, tak když byste se ptal, v čem jsme nejsilnější, tak rozhodně nepřebijeme ty lidi z těch reportáží, jo. Ty odborníky, spíš se snažíme tak jako na ně navnadit. No, no a to je, mě zaujalo, jak jste tam lákali ty ženy. Mm-hmm. Tam na to my taky jako docela apelujeme i na tu společenskou, jako respektive tu sociální jako část toho vnímání, i té vědy a těchto věcí. No, snažíme tak se trošku rozvracet určitý stereotypy, protože v dnešní době je hodně upřednostňovaná ta žena ve společnosti, dává se jí příliš velký prostor možná někdy až jako. A my to chceme trošku krotit, jako jo. Chtěli byste to dostat do správných mezí? Tak. Jiří, no tak jste dva, já nepředpokládám, že máte stejný názor, že jo, pokud jde o to lákání žen třeba k televizním obrazovkám, nebo vy tam říkáte, aby ženy přilákali muže, že jim je vzděláte trošku, ne? Ne, my se chceme v rámci nějaký přiměřený nekorektnosti vrátit tam, kde si myslíme, že by to zábava měla být. Byl byste to schopný nějak popsat? To asi ne. Na druhou stranu je to televize, to nemůže být Akademie věd, že jo, to by už vůbec jako nikdo nevěděl, o čem to je, ale zaujalo mě to, a jak na vás přišli, jste se dozvěděli, nebo máte pocit, že když člověk řekne Da Vinci, že si hned řekne Kotek Mádl? Nebo v obráci, ne. Mádl Kotek. Ne, tak to bylo, my už jsme s Vojtou před asi 8 lety, hodně dávno. No, dávno. Dělali jiný pořád. Já vím, to byl nějaký z YouTube, ne? Jo, ale ten formát byl malinko podobný, jaký jsme spojovali jako nějaký audiovizuální obsah. No a teď, protože jsme samozřejmě starší, rozumnější, plný vědomostí, tak asi někdo to vycítil. Tak se to díru, posunulo. Díru na trhu a prostě řekli si Da Vinci. Posunulo, jo. Zaplněj. Thank you.
no tak to je velký počin, ne, ale já myslel z hlediska té domácnosti, jestli máte nějaký ty moderní prvky, už dneska smart domácnost, smart home, že jo, to letí. Jakože přijdeš, zatleskáš a rozsvítí se ti. No to netleskáte, vy jenom přijdete. No. Tleskalo se před 100 lety a přišla komora. A odevřela dokonce. Když jste měl kliku na rodinu. Když ne, tak jste si mohl utleskat ruce a nic. Ale smart home. Ne, a tlesknu, nic se nestane. To ne. No ne. No ne, ale jo, že si děláte doma. Potleska, pak se ještě ukloníte. No ne, tak na to jsem se ptal, že jo, to teď je hit největší, to se rozvíjí ohromně, termostaty a zároveň máte ty energie solární a termální a teď vám to sleduje, ty parametry, dostáváte to do aplikace, do telefonu, jaký jsou parametry. Já jsem teďka vyměnil karmu za kotel. Vy jste vyměnil karmu za kotel? Já třeba uvozujeme, jaký v tom rozdíl. No, on taky asi ne, ale vy jste to dělal sám? No ne, jako... No já, že bych nahlásil jako tu adresu. Do Da Vinci. Ne, jako sám jste to vyměnil? Pochopitelně ne, určitě ne. No. A vy taky v tomhle nejedete v těch energetických hitech? Tak vy, když jste měnil kotel, to byla možná ta zelená úsporám, ne? Oni dávají nějakou dotaci, když vyměníte hodně starý za méně starý teďko. Jo, no. Tak to jsem prošvih teda. No ale možná ten váš nový je tak starý, že ještě se vás bude týkat ta dotace. A vy, Jiří? No nám tam něco hrozně chrčí, já nevím, jestli je to karma nebo kotel. Taky to může být partnerka. Že vzhledem k tomu, že v létě na horách je to podobný jak v nížině, takže to je. Ne, ale tak máte nějaký projekty, určitě máte, ne? No Jiřík ten připravuje, viď? No. Já připravuju, já to říkám už 2 roky, jo, ale... jste takový zacílený vždycky a pak to jako dotáhnete, ne? Jo, většinou jo, no tak teď snad už bych měl točit třeba někdy, radši neříkám datumy, protože už jsem to posouval 2 roky, ale měl bych někdy v srpnu, v září začít. A zase to bude nějaký zajímavý projekt, tak tohle bylo zajímavý, to co jste Já se snažím dělat nezajímavé věci, ale jako nebude to jako tak filmařsky, nejde o žádnou novou formu, jako tam, že to bylo z pohledu toho dítěte, ale tam se to týkalo hlavně dětí, teď se to týká starého pána. To bude jako spíš z pohledu starého pána? Čili hodně roztřesený obraz? Neostrej? To může být komfortní, protože to nemusíte ostřit a někam to namys a to je subjektivní pohled a hotov. Ne, ale je to taky, zase takový jakoby komorní, řekl bych, že tím žánrem by se to v něčem potkalo, jakože je to vlastně nějaký vážný téma vyprávěný lehkou rukou. Na Vojtovi. Já teďka si trošku dávám voraz od nějakého svého režijního projektu, sbírám na to síly. A, no chápu, když jste sám, tak člověk je utáhne. A snažím se přijít na nějaký téma nebo najít scénář. A teďka jsem dostal takovou roli v Marii Terezi, což je projekt koprodukční, který se připravuje a budu hrát jeho manžela Františka Štěpána. Manžela, takže... myslel, že Marie. No. Ne. Nakonec ne. Holice musím stejně kvůli tomu, ale budu hrát jeho manžela, takže se na to tak nějak připravuju momentálně. A v češtině ho budete hrát? V češtině, no ten projekt je zajímavý tím, že to vlastně tam budou herci ze 4 různých zemí a všichni budou mluvit svým rodným jazykem. Aha. Takže Marie bude hrát Marie Luisa Stockinger z Vídně, z Burgtheatru, herečka výborná, ale bude mi odpovídat německy, když já se s ní budu bavit česky, takže... No tak si prožijete Česko v 18. století, no. S tím, že můžete být rád, že vás nechají mluvit česky. A to je taky z dortíku? Ano. Ano. To si pak budu muset napsat recept na ten dortík. Já. Tohle. No, když jsme začali medvídkem, tak medvídek byl úplně první. Protože Petr, můj přítel, když jsem dojedla, tak on vlastně řekl, hele, materiál, to jako ještě zpracuj nějak. No. Tak jsem tam tak jako medvídka dolískla. Jak ale... medvídka dolískla? No, tak... Ale jakýho medvídka? No tak, jak jsme ho viděli, ten první s vidličkou, tam byl medvídek. No. Úplně při té první čokoládové ukázce. No takhle, medvídek bylo ukázce. To, co jste nakreslil. Já myslel, že jste měla nějakého čokoládového medvídka. Drobní liny dneska, ne.
kdybych ho tiskla. No a tady už se vlastně posouváme v té technice, protože samozřejmě medvídkem to začalo, ten byl takovej nedotažený, že? No tak byl takový jako no a tohle už je postupem času, když ta v jistém směru obsesivní porucha pokračovala, tak samozřejmě pak už se dá vylízat i tohleto, akorát samozřejmě... To je vylízaný? Třeba pod tím... Kdybyste viděla, co... Co vylížu já? Na to můžete začít rovnou malovat. Dobrá. No počkejte, jak jste tam udělala třeba to modrý? No tak tam zrovna, já jsem byla trošku naštvaná na ty servírky, protože já jsem jim říkala, prosím vás, jestli to bude ten čokoládový dortík. Ten talířek musí být bez potisku. A oni mi dali talířek, kde byl zlatá dokola a uprostřed kytky. Jo, tohle bylo uprostřed toho talířku. Takže to není domalovaný mnou, ale to je to potisk toho talířka. Ale vy jste to tam vkomponovala krásně teda. Děkuji, děkuji. No s váma jako sít na kafičko stojí za to, protože domů jde člověk s artefaktem. Ano. Tohle? Tak talířky já tam nechávám, že jo, to se umyje. No tak to já už bych se o talířek postaral. No a tohle to je jeden z talířů, ten už je takového většího rozměru právě z toho Bali, protože v Bali, na Bali tam měli velký talíře, byl tam ten šéf kuchař Zdeněk a on už věděl, jak tu čokoládu a že mě baví ty ovoce, čili co barví. Čili on už vám to trošku připravoval. Takže on už mi tam dával třeba, tamhle to je dragon fruit a máta, tak už tak jako by mě to víc zdobil, ty dortíky, bylo to v Joshua distriktu. No a vlastně tam jsme začali jako dělat kolekce těch talířů. A jakoby pro mě bylo velice půvabný, že vlastně se po každý umejou, že to je nepermanentní. To vám vyhovovalo. Ano, ano, ano. To se mi líbilo, že to jakoby má kouzlo toho okamžiku, že je to na fotku. Ale tam oni udělali první dobrý jako takovej permanentní vtisk, že vlastně ten talíř zalili do rezinu, dvousložkový pryskyřice. Jo, ještě, že jste to řekla. Že já s rezinem nepřišel do styku. No, to je dobře, on je zdravý, škodlivý, ale každopádně už se jakoby ten talíř celý zalil. Zalil, čili se to tím... Tudíž v tuhle chvíli, když pojedete náhodou na Bali a pojedete do toho Joshua distriktu, tak tam ty talíře můžete vidět i natura zalitý v těch rezinech. Jo, oni si je tam nechali jako vystavený a tak dále. No, ale tak to je jenom část, která mě fascinuje. Tohle. To už je teda... To je namrzlý auto. Namrzlý auto. No na to já mám škrabku. Já jsem tam tak prstíčkama si. No ale dobře, ale to je krásný. Děkuju, děkuju. Vy máte nebývalý talent. A ještě tu trpělivost v té zimě to dělat. Já teda v zimě mám ruce, takže i kdybych náhodou mě to šlo, tak v zimě by to nešlo. Jo, tak mrznou do... No, ne úplně tuhý, ale na 3 minuty? Ty drobečky, jo, ta čokoláda, to tam se většinou patlám trošku díl. Čokoládě, jo. Čokoládě, ano, ano. Třeba tohle na jak dlouho teda? 10-15. Minut? Ano. Už jsi s váma odevřel kavárnu možná. A vy vždycky děláte portrét a ten portrét je něčím vám podobný, to víte. Tak archetypálně to tam asi je, protože jsem nestudovaná. Po základce jsem ještě teda si zkusila 2 střední, ale moc mě to nebavilo. To plně chápu. To, taky jako... vyčerpaný základku. No a přesně tak. Přesně tak. No. No tak tenhle talent, jako co byste s ním dělala na těch školách? No, že byste ho chodila venčit na školní dvůr? Přidělený autority, to mě to nikdy nešlo přes to. Nešlo, čili vy jste to zkusila, nešlo to, pak jste nějak odjela do Ameriky, že jo, tam jste pobyla jako hodně mladá. No, tam jsem oslavila 18. narozeniny. No prosím, to jste jela brzo. Ale byla jsem tam jako na ty regulérní víza cestovní, takže jsem tam nemohla být díl jak měsíc a půl. A ještě před Amerikou tak jako probíhala Evropa, že jsem tak jako si vycestovávala. Občas jsem třeba udělala takový jako pankáčský počin v té době, že jsem si koupila jenom jednosměrné letenky a dokud jsem tam si nevymalovala na cestu zpátky. To já bych dožil tam, co bych doletěl.
No, takhle jako to šlo taky. Abyste to měla jako koncept, že poletíte tam a tam budete malovat, pokusíte se z toho získat nějaký peníze na cestu zpátky. Tak. A tam jste malovala někde, kde byli turisti nebo? No, takový to bylo. No, kde jako jsou nějaký lidi, no, a abyste jim to mohla nabídnout. Přesně tak. Většinou mě jako oslovovali třeba o nějaký portréty a já jsem říkala, to nedělám, to se mi jako nechce, to musí jít ze mě, portréty, to si můžete vyfotit. Ano, správně. Jo? Já ne. Já teď jsem si říkal Jan, a to je slovensky, takže to... To asi úplně ne. Ale teď mi přišlo to Jan, takový všední to Jan, proti té Léně. Jo. No, to já jsem si změnila jako z vlastní vůle v 18 letech. Já jsem si říkal, no. Že možná, no. Čili vy jste si dala to Léna. Ano, ano. Prošlo to přes matriku. Dát jeň, ano, ale to... Takový debilní, no. Nelidě k tomu, proč bych si to dělal, že jo. Tam je pak blbý, že oni vás pak zahřejou na hodně stupňů na závěr. Jo, pro tuhle variantu se kloním víc než bejt zemi. No, čili tak jste měla tu letu. Tam to bylo výborný v tom, jak jste říkala, jak se to jmenovalo? Rovitariánství. Jo, rovitariánství. Ro jako R, A, dvoj, T, V. Rovitariánství. Vitariánství je to česky. Ano. A v tomhle... A v tom jste vydržela jak dlouho, než jste asi nemohla být vstát už, nebo? Ale pozor, to je jako... Ten experiment dopadl naprosto výborně, protože mě vlastně postupem času stačilo spát pouze 2,5 hodiny. A pak jste si dala klíčky a semínka. Přesně tak, dala jsem si klíčky. Čili byste byla taková agilní síkorka jako... Ano, agilní síkorka. Ale bylo to přesně tak. A kolik jste vážila v tom agilním období? Tak 45 kilo. Ale jako to člověk ani neví, že je vlastně. Nesnesitelná lehkost bytí v tom případě. Pak jsem přešla tak jako na veganství, že jsem teda vyřadila veškeré mléčné výrobky, živočišní, jeho původu, všechno. No, pryč s tou prasárnou. No a vlastně pak už jsem nepotřebovala jako být tak strašně výkonná. Všechno se to podařilo, rozvod proběhl. Tak. My jsme se rozešli u Vepsokne Dlozela, ale... Tam jsme se sešli, podle mě. No, ale každopádně tam to přesně tímhletím způsobem se tak jako překlenulo v to další období, kdy my výborně vycházíme s mým bývalým partnerem, ale tam to teda skončilo. Skončilo? Ano. A změna byla další v to, že jsem potkala mého přítele, teď dosavadního Petra, a ten velice rád jedl jako všechno možné. Jako lidi? Ne. Ne? Lidi ne. Ne, jako lidi jedí, myslím. Jo, takhle. Jako normální lidi jedí. Jsem si říkala, od veganství ke kanibalismu. Ne, to se... Takže já, co mimo jiné velice jako v životě mě baví a miluju, tak je vaření. No takže, tak jste přešla do jaký takže fáze? Takže jsem přešla do fáze, kdy jsem chtěla Petrovi ukázat, jak umím vařit. Aha. Takže najednou z těch klíčků se najednou staly ty jako mohutný indický polívky. Jo. Pak už se tak jako začalo vyvářet pomalu, ale i jistě maso s tím, že jsem teda většinou hleděla na to, odkud to maso je. A teď vždycky už mu taky tak to... jako požehnala, poděkovala za to maso, že teda ho mám. A v tuhle tu chvíli hlavní jakoby masovej jeděč, tak je Jasmína, která jakoby maso opravdu malá. Moje no, malá musí, dcera, no. Která teda maso miluje. Jinak bude takhle velká celý život, když nebude mít maso. A ona je dost velká, teda pozor. No, myslíte, Jasmína... že ve 30 to bude stačit? Ne. se skuchanskou zdatností si myslím, že by to bylo v pohodě. Ale čili se to malinko jako skonzolidovalo k takovému všeobecnému stravování? Ano. Jsem jako racionální strávník, že jako většinou hledím na to, odkud jsou potraviny, jestli jsou v biokvalitě. Počkejte, já hledím, odkud jsou. Jak dlouho strávíte, kolik času strávíte s tou potravinou? Já tohle to vždycky lidi říkají, já to sleduju. A já si je pak někdy prohlížel, oni mají v košíku dvě věci a furt si čtou. Jo, takhle. Jo, teďko tak problém tam... je v tom, že to je takovýhle mini písmo, takže některý mají takovýhle brejle a teď si... A teď mají 80 a já říkám, co šetříš, jako? Čo se bojíš, jako? Že se zašpiníš, nebo co? Tam čte?
No ne, tak bych chtěl. Nalejete mi čisté vody? Jo, ono by je to nenapadlo, vychovatele stali z Davinče. Ale můžu vám dát tady citronádu, můžu vám říct, že ty citrony jsou z Jižní Ameriky. Výborně. Všechno je to čerství a ta voda neměla nic proti tomu, abychom ji natočili. Tak to je, jde. Já si s váma můžu připít. Na zdraví. Zdraví, ano. Zejména vaše. Vaše. Vyučujete, ale že byste dámě podali něco. No. No, nejvíc se s ním tady z Da Vinciho, ty jsou žehličky, hele. A. Teďko. Co? Musíme říct, že vy jste to konstruoval ještě s nějakým kolegou, že jo? Ano, pak přišli nějaký investoři. Přesně tak. Ale vlastně to, tu iniciativu původní jste měl sám, nebo s tím přítelem, nebo s kým, že? No, já bych nazýval přítelem kolegou. Zůstaňme u toho kolegy. Proč? Aby to nevyznělo. A on je hajzl, nebo co? Takže s tím hajzlem, s tím hajzlem, kolegou. Dobře. Co byste se ptala, jestli? Jestli se dá dítě položit, ale já jsem jako... Takhle. I tak se to dá, ano. Já jsem šátkář, já jsem nosila, aha, tak aby slyšela srdeční ozvy. Jo, takhle. Ale třeba to umí srdeční ozvy. A proč se to dělá krásný mechanicky, proč to není sklápěčka? Opět si to zaznamenám, bude to. No a to bude teďko... plný výbavě potom. No. Příplatková. Teďko, dobře, tak tohle nějaká základní verze asi, ne? Zatím jediná. To je jediný model zatím. No a třeba připojení na telefon. Bluetooth, aby mě to hejklo, dítě brečí. To mám? To už máme zapsáno. A já mu skážu, neplakej. To už máme zapsáno pro model 2. Pro model 2. A že bych to právě dálkově. Třeba si. Co to couvání? Kolik váží? Hugo? No. No nevím, pár kilo, no. Tak to je dobrý. Proč? No, aby to náhodou jako nedopadlo špatně s ním. Se ptáte na tu nosnost. Ne, a co couvání? Normálně couváte. Jako mechanicky. Mechanicky. Vlastní silou. No a teďko, tady mám jako kapsy, jo? Ne, to je celá ta bouda, lze rozdělat na 4 klíny. Dobrý by bylo, kdyby se dal takový stolek jako na piknik rovno. A v podstatě si můžete udělat zastínění tomu pejskovi. Hugoušku, chceš si to vyzkoušet? A tady to má takový jako bezpečnostní pásy pro to miminko, jo? No a dá se to koupit už? Dá se to koupit? Jo. Aktuálně vstupujeme na trh. Jako v kolik hodin? Dneska 10 ráno. Čili tady jsme ho předvedli a ráno jste ho mohl koupit. Už. Jo. Dneska ráno. Dneska ráno šel do prodeje, to nikdo neví. To. Ale jakože už je v prodeji. Přesně tak. $39,900. No a teď normální cenu. Jako pro vás. No a to jako s plnou výbavou, ne? Samozřejmě. Se stěračema. Myslím na slzy toho dítěte. Na splácení dluhů potom. No. Ne, ale tak jsou k tomu nějaký doplňky? Nebo budou, jako myslím, že získá výbavy? Samozřejmě za tu cenu je to v plné náloži, jak se říká. No, to zná, je tam pláštěnka, protihmyzovka. V podstatě tohle je možno nasadit na to nánožník a mít to jako hlubokou korbičku, pokud do toho dáte to dítě. Co byste udělal takový vězeníčko? Vězeníčko? Jako zamknout tam to děťátko na chvíli, že nemůže ani ven, ale přitom se mu nic nestane. To nejde. To bych nedělal. A teďko, dobře, to Bluetooth a tohle, to bude? Verze 2. Verze 2? Verze 2. No tak proč mám koupat jedničku, když za dveřma je dvojka? No, ty dveře jsou hodně daleko, my jsme to vyvíjeli 3,5 roku. Takže verze 2, jestli to půjde stejně rychle, tak
No to je váš problém, že to trvá tak dlouho. S tím souhlasím, ale ty děti jako rostou poměrně rychle. Já vím, takže... ale víte, co dělá trh? Ten letí rychle. To je pravda. To se objeví a konkurence nespí. No. My máme jednu z těch věcí patent, a to je na ten pohon. Na ten pohon? Mhm. Jo, jako máte to patentovaný? Máme to patentovaný, ano. No, tak uvidíme. Máte nějaký zálusk? Jsem viděl v očích nějakou... Ne, já si to fotím očima. Ne, ale dobře, a potom jako se chystá verze 2 a že se tam dají další a další doplňky. No a co teda ještě se s tím dá rozvíjet jako s kočárkem dětským? Tak těch nápadů je samozřejmě spousta. Na zimu vytápění. Přesně tak, v létě klimatizace. To je škoda, aby tam bylo dítě vlastně potom. Mě tady jeden kolega od vás říkal, jestli to neděláme ve větším provedení, že by si to koupil pro sebe. Pro sebe. No, bylo okolo z roku 37, ale dobře. Takže tohle to je všechno ozkoušený, teď to jde do prodeje. Dostane se na všechny, nebo jak to tak vidíte? Bude to do celého světa, nebo jenom v Česku? Happy Go se to jmenuje. Ano, ano. Tak samozřejmě je to otázka té poptávky. No, to jste si jaký zkoušel. Pojďte si sednout, tady furt nestojíme. Víš, tak... No, nechcete si to uklidit trošku? Já si to potom uklidím. Tak to tak, necháme. Třeba se to bude líbit ještě pejskovi. No, pejsek už jsem přijel. Ne, ale tak to jste si neskoušeli, jaká je poptávka? Myslím, že potom bude poptávka. Samozřejmě jistý marketingový průzkum jsme si dělali, no, ale víte, jak to je s tím marketingem? No, já vím, no to jsou žvásty, pak se uvidí. A co když s tím... to cestování. Tak je to složím do auta, sundám kolečka, do auta se to vejde. No a co třeba po městě? To jezdíte s tím dítětem po městě? Já se vás neptám, jak jezdit s dítětem po městě. Já myslím třeba, kdybych chtěl do městské hromadné dopravy. Jako každý jiný kočárek. Musí vám někdo pomoct to zvednout? No ne, nehrozí tam něco, že mě řeknete do tramvaje, ne, tam jsou ty elektromagnetické pole. Nebo... Ne. Když to vypnete, tak se to chová jako standardní kočárek. Jo, ale co, když mi to spolucestující zapne? Nebo dítě. A nebo dítě se to naučí, znáte to. Zmačkne to, na baterku si dá iPad, hele. Zatáhne se a... Je to tak? No? Nelez sem pořád. Jako, to bude další slušný odcizák, ale pomůže to. No a tak vy se budete soustředit jenom na ty kočárky, nebo ještě uvažujete? Tak asi jste to měli teď plný ruce, plný hlavy, ne? Přesně tak. Jo? A kde jste to dělali? Děláme to tady v Praze, v Modřanech. Jo? Máte samozřejmě, dílnu, no, dá se tomu tak říct. Museli jste to tajit na začátku, ne? Bylo to patentované, je to novinka, tak ze začátku jsme to tajili. A to nikdo na světě to neskouší? Zkouší. Ale oni nejsou schopni se dostat na to cenování jako my. Existují na trhu kočárky, které jsou elektrické, ale stojí 70 třeba. No a hlavně existují kočárky, které vůbec elektrické nejsou a jsme na stejné ceně. To je taky pravda. To jsou... To jste si koupila vy takhle kočárek? Já jsem si kupovala kočárek za 2 obrazy, ale až po chvíli, kdy jsem už měla těžký záda z šátkování. Jo, takže... ale tak záleží, víte, na obchodníkovi a na zákazníkovi. Samozřejmě ten, u kterého jste za takový peníze koupila běžný kočárek, ten je na Bali, tečko. No ne, tak je pravda, že jsou drahý. Ne, já nevím, jestli můžu říkat značku kočárku. Můžete říkat, co chcete. Výborně. My to vystříháme všechno potom. Můžete říkat? Dobře, to byl kočárek Bugaboo a vlastně ten má, jako tam se dostáváme s cenou přesně jakoby i nad 40 tisíc, jenom jakoby bez jakýhokoliv... Že to je Bugaboo, jako. Přesně tak, no. No tak to je značka. Jako byl dobrý lehkostí a skladností. No vy budete taky, nebo Happy Go? Doufejme. Tam je hnusný, že Happy Go a budou ty lidi dávat ty prachy a můžete si musí říkat Happy Go. Tak aspoň nějakou pozitivní věc z toho musí mít, že jo. To je pravda. No, ale tak tohle, no dobře, ona ta lepší cena bude taky dražší, teda ten lepší výbava pak bude taky dražší, jak to je jako u auta, že jo, pak máte volant za příplatek a tak. Ale to tady bude taky, ne? No, ale tak když už máte vyvinutý ten mechanismus a to, tak možná byste mohl ještě vyvinout něco, ne? Já teď mám plnou hlavu kočárku a jako potřebuju spíš odpočinout z toho. No. My na tom děláme opravdu 3,5 roku reálně. No. A to je den o denně, to je...
No Bolina, jak jste si to představoval, že jste si dal jako volno, nebo co? Když děláte to... na vynálezu, tak musíte... My si to představovali, že to bude rychlejší trošku. Že to no jako a teď... zvládne třeba do 2 let. A výroba je zajištěná tak, že kdyby byla velká poptávka, tak to uspokojíte? To je otázka, co je to ta velká poptávka. No prostě se vás ptám, jestli zvládnete růst. Já doufám, že ano. Jo? No tak je to možný, ne? Možný to je. Protože všechno je možný. Vy byste to ocenila, Leno? Nemyslím jako cenově, ale to, že to jako jede. Cenově mně to přijde jako naprosto nejminimalištější cena, jako vzhledem k tomu, co vidím. A jestli bych ocenila... No tak, pane Spoudem, mohl byste to tam dát, ona si to Lena zkusí. Dobře. Já jsem jako opravdu, co jsem dítě unesla, tak jsem nosila Jasmínu asi do 6. možná 7. měsíce. No tak to, jako tu v páteř už vám nikdo neopraví, ale... Kdyby bylo bývalo tohle, no tak si to spáně, zapněte jí to, prosím. A ona si to bude zkoušet, si do toho sedne, nebo? Ne, ona to bude zkoušet. Sednout bych si tam mohl já dělat, miminko. Já teda... Tam není baterka. Není baterka, tam není. Baterku jsme vyndali. Tam není baterka? No, tam není žádná powerbanka, to nějaké nevětší. Prosím vás, tak tam dejte baterku, tady s tím chudák jezdí zbytečně. No. Elegantní. No a teďko, počkej, je to zapnutý? Není to zapnutý. Tak to zapněte, vy jste nějaký... Vy jste z toho vynálezu nějak utáhnej. Já to říkám celou dobu. Ne, musíte jít dopředu, jo? Tak. No. Cítíte to? Nemáte kopec, vám říkám celou dobu, že nemáte kopec. Nemáme kopec, no ale jako umím si představit ten tah, jako ve chvíli, kdy už do kopce jako pojedu, že tam bude. Ale... A no tak můžeme vyklidit kus divadla a zkusit si tady kopat. Ale jako... Vy to zvedáte celý takhle? To jde? No to je no, že jako... to jde, to chápu, ale proč to děláte? No protože si zkouším, protože samozřejmě jako nejsou vždycky ochotní lidi, který vám pomůžou do tramvaje, anebo tam třeba nejsou vůbec žádný. Takže někdy se prostě ta matka do té bariérový tramvaje musí pomoct sama. Hele, a to nemůže mít tady bzučák? A tady se rozsvítí neon, pomož mi. Červený. Ale když tam fakt jako nejsou lidi, tak tam není pomoci, takže já jsem ho zkusila... A co když tím pojedu rychlejš, než to jede ono? Jako. Mělo by tam být ještě něco, to vyhřívání, no o to jsme mluvili. A co ještě? Ty úpravy, no to vytápění, to by bylo dobrý na zimu. Hudbu to může hrát ještě. Hudbu? Uspávat. Uspávat, no. Pak by to mělo mít vlastně takovou tu chůvičku, to by byla ta kamerka na ty selfiečka, by byla zároveň chůvička. Ušetříme za technologie. No, že mi to pípne, že se zase předtočilo.